Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den, chtěl bych si nechat udělat vlastní webové stránky. Takže pane Zach, abych udělal na backendu PHPko, na frontendu JavaScriptový řešení, databázičku, dáme MySQLko a celý to drcnem HTML5, co za 50 000 bez daně. Dáme ne. Aha, a česky nemluvíte? Takže jinak. I když v některých oborech se bez složitých webových stránek neobejdete, většině z vás stačí na internetovou prezentaci virtuální vizitka. To je jednoduchá webová stránka, kterou dokáže vytvořit i naprostý laik bez znalosti programování. Stačí jednoduše vyplnit pár informací o vás. Sami si můžete zvolit, co všechno o sobě chcete zveřejnit. Například e-mailovou adresu, telefonní číslo, fotografii, seznam zájmů, životopis nebo jakoukoliv jinou informaci. Na webové vizitce totiž nejste limitováni rozměrem malé papírové kartičky. Přitom máte na výběr z řady hotových grafických šablon od profesionálních tvůrců. Internetovou vizitku je navíc možné snadno propojit s účty na sociálních sítích. Každý, kdo se na vizitku podívá, tak bude mít vaše příspěvky třeba z Facebooku nebo z Instagramu pěkně pohromadě. Takovou vizitku si vytvoříte třeba na stránkách About Me nebo Flavors Me. Pokud používáte službu Moje ID, můžete si vizitku aktivovat také na svém uživatelském profilu. Vaše vizitka bude zcela originální, pokud si ji propojíte s vlastní doménou. Adresa vaší vizitky pak nebude vypadat takto, ale takto. Tak co, pane Zák, jak jste se rozhodnul? Jste drahý, milý pane. Udělal jsem si webovou vizitku a vás už nepotřebuji. Udělejte to také tak. Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.